Je tu už třetí díl Vodních monster pravěku. V něm vám ukážu dalších 5 prehistorických vodních zvířat, různých velikostí a z různých geologických období. Garantuji vám však, že všichni jsou podivní, děsiví a masožraví. Tak se pojďme opět ponořit do chladných pravěkých vod. Právě jsme se ocitli v Devonu před 400 miliony let. Zde máme možnost vidět klepítkatce Jekyloptera. Jekylopterus je označován také jako mořský štír, avšak mezi štíry se neřadí. Navíc dával přednost spíše sladkým vodám nebo brakickým vodám u ústí řek. Byl to asi největší členovec v dějinách naší planety. Jeho délka se pohybovala okolo 2,5 metru. Byl však poměrně lehce stavěný a proto se nejednalo o nejtěžšího členovce. Obrovská velikost Jekyloptera byla způsobena tím, že mu tehdy ještě tolik nekonkurovali obratlovci. Proto byl na vrcholu potravního řetězce a lovil ryby, menší členovce a podobně. K tomu používal své chelicery a klepeta. Nedokázal plavat příliš rychle, ale měl velmi dobré manevrovací schopnosti. Navíc disponoval skvělým zrakem a viděl stereoskopicky, takže dobře vnímal hloubku. Ještě ke všemu se mu zrak zlepšoval s věkem. Díky tomu si mohl dovolit vyskytovat se v hlubších vodách s menším přísunem světla. Všechny tyto schopnosti z něj dělaly úspěšného dravce a proto byl rozšířen jak v Evropě, tak v Severní Americe. Obojživelníci temnospondylové zažívali své nejlepší časy už před více než 200 miliony let. Od vymírání na přelomu Triasu a Jury však tato skupina byla na ústupu a vymírala. Jedním z posledních zástupců byl Coelacuchus, který přežil až do spodní křídy před 120 až 110 miliony let. Vyskytoval se totiž v oblasti dnešní Austrálie, která ležela za polárním kruhem a bylo zde chladno. Coelacuchovi se zde docela dařilo, naopak jeho konkurence v podobě krokodýlů se zde vůbec nevyskytovala. Proto zde přežil tak dlouho. Měřil 4 až 5 metrů na délku a vážil okolo 0,5 tuny. Byl to sladkovodní dravec, který lovil malé obratlovce, jako například mláďata dinosaurů, která se přišla napít k vodě. Coelacuchus možná vyčkával pod hladinou jako krokodýl a pak nečekaně zaútočil. Časem se v oblasti jižní Austrálie ale oteplilo a objevily se zde krokodýly. Ti Coelacuchovi natolik konkurovali, že nakonec vyhynul, stejně jako jeho předchůdci. Najít podivnějšího tvora než byl Helicoprion by bylo opravdu velmi složité. Tato hrubavčitá ryba, podobná žralokům, žila v období permu. Před 290 až 270 miliony let v Ázii, Evropě, Austrálii a Severní Americe. Kvůli tomu, že měl chrupavčitou kostru, si většinou dochovala jediná část těla a zároveň to byla ta nejbizarnější. Jednalo se o spirálovitě zatočené zuby, což byla nejspíše částečně přeměněná spodní čelist. Průměr spirály byl asi 40 cm a největší zuby byly až 10 cm dlouhé. Sloužily hlavně k zachycení měkké kořisti, i když možná tato struktura sloužila také k odstraňování pevných schránek některých živočichů. Přední zuby mohly přitáhnout kořist, střední by ji rozsekaly a zadní pak poslali dál do tlamy. Tato zubní struktura byla natolik podivná, že vědci zprvu ani nevěděli, zdali se náhodou nenacházela na ocase nebo třeba na hřbetě zvířete. Lovil především hlavonožce, ale uměl asi kousnout velkou silou a proto se mohl živit i kostnatými rybami. Tato ryba běžně měřila asi 5 až 8 metrů na délku. Zástupce ichthyosaurů se už objevil v minulém díle, a to dokonce na prvním místě. Další živočich z této skupiny mořských plazů byl Ophthalmosaurus. Ten žil v Juře před 165 až 150 miliony let, ale možná se dožil i spodní křídy. Byl nalezen v evropských státech Německo, Anglie a Francie. Jeho oči byly v poměru k tělu extrémně velké a proto jeho jméno znamená okatý ještěr. Díky velkým očím pravděpodobně dobře viděl i ve tmě a mohl se tak potápět do hloubek až 500 metrů, kde tma byla. Zde nejenom lovil ryby a chobotnice, ale i se zde skrýval před většími predátory, jako byl Leopleurodon. Skrývat se v těchto hloubkách ale mělo dvě velké nevýhody. Za prvé, působil zde velký tlak. Z toho důvodu musely být oči Ophthalmosaura podpořeny kostěnými prstenci. A druhou nevýhodou byl nedostatek kyslíku.
Tento plast totiž dýchal vzdušný kyslík a každých aspoň 20 minut se musel nadechnout a plavat kvůli tomu na hladinu. Měl dlouhou tenkou tlamu, téměř bez zubů, a jeho tělo, ve tvaru těla delfínů, měřilo až 6 metrů. Zajímavé je, že rodil živá mláďata přímo do vody. Aby nedošlo k jejich utopení, musela se rodit ocasem napřed. Naše putování zakončíme ve vodách pozdní jury až spodní křídy, před 157 až 137 miliony let. Tehdy totiž na území Mexika, Argentiny a Evropy žil Dacosaurus, krokodýlovitý morský plas. Jeho poměrně krátký čenich zapříčinil, že hlava vypadala, jako by patřila nějakému teropodnímu dinosaurovi. Navíc měl mohutné zuby a silné čelisti, takže jeho kousnutí mohlo být opravdu drtivé. Ostatně Dacosaurus znamená kousavý ještěr. Měl hydrodynamický tvar těla a povrch těla byl hladký, což znamená, že byl výborný plavec. S délkou okolo 4 až 5 metrů to byl asi dominantní predátor svých ekosystémů a lovil jiné mořské plazy, olihně a ryby. Vážil okolo půl tuny až 900 kg. Zajímavé je, že podobně jako Ophthalmosaurus nejspíš rodil živá mláďata. Další pozoruhodná schopnost bylo uzavírání nozder. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!